Tak vítám vás u nového videa. Minulé video bylo věnované takovému vzorovému nebo příkladu rozboru uměleckého textu jako maturitní zkoušky a tím textem byla podle výběru pár hlasujících Kytice, takže jsem se potom ptala, protože Kytice je samozřejmě zástupce poezie, jestli by byl zájem, abych udělala také takový příklad rozboru dramatu a prózy. A zájem tedy byl, takže jsem se rozhodla to udělat. Jedno z toho, a sice drama, bude předmětem tohoto videa a potom tedy próza bude ještě třetí z této pěti série rozboru uměleckých textů. No a potom budou ještě dvě videa k rozboru neuměleckého textu, ale to je hudba budoucnosti. Zase tady dolů se budu dívat na ukázku a na strukturu ústní zkoušky. Obojí vám dám pod video, takže tak jako minule doporučuji, abyste si tu ukázku nejdříve přečetli, podívali se na tu strukturu ústní zkoušky, co o té ukázce vlastně máte říkat, promysleli si, co byste říkali a potom si teprve poslechli toto video. Jak už vidíte v názvu tohoto videa, tak dramatem, které dnes budu rozebírat, zase se pokusím, aby to bylo těch 10 minut jako u maturity, plus minus, je drama RUR od Karla Čapka, mám ho tady i fyzicky, jsem si říkala, že to bude hezké, takže Karel Čapek mává. A je to tedy zase na základě toho, že si pár z vás přálo nějakou knihu Karla Čapka, tak jsem si říkala, proč ne RUR. Dobrá, pojďme na to. První část, takže zařaďme nejdříve ukázku do kontextu knihy. My tady čteme ve většině té ukázky monolog jedné z postav Alquista, kdy vidíme, že se snaží vlastně najít návod na to, jak se vyráběli roboti, protože všichni ostatní hrdinové, kteří to know-how měli, jsou už bohužel mrtví, takže z toho můžeme usuzovat, že je to samotný závěr hry, nebo téměř závěr hry, takže poslední dějství a sice třetí dějství. V této ukázce vidíme, nebo kdybychom se měli zaměřit na nějaké motivy, které tam jsou, tak je to určitě motiv nějakého zoufalství, hledání, ztracenosti. Samozřejmě, protože dělá nějaký výzkum v laboratoři, tak je tam i ten motiv vědy samozřejmě, nějakých tak vzpomínek, úvah nad životem. Nicméně tématem celé této hry je samozřejmě velké téma technologie a toho, jak technologie může i negativně vlastně zasahovat do života lidí, jak může jakoby nad nimi získat moc. Dalším takovým tématem je celkově tedy pokrok a vlastně jeho úskalí. No a potom také to, že lidi spohodlněli a vlastně už nechtěli sami pracovat a tak si vymysleli takovou šílenost v podstatě, jako jsou to roboti. Takže dalo by se tam mluvit i o nějakém útlaku dělníků nebo pracujících chudších vrstev těmi bohatými, tedy mocipány. Takže samozřejmě je to hra z roku 1920, nicméně už tehdy Karel Čapek takto předjímal, že technologie nemusí být vždycky pozitivní nebo pokrok. Pojďme k dalšímu bodu. Časoprostor této ukázky. No tak vidíme, že se to tedy odehrává opravdu v jedné chvíli, v jedné laboratoři, na místě, kde se vlastně odehrává celá hra. Tato hra má, a to už se dostáváme ke kompoziční výstavbě, tři dějství, plus ještě, to je takové specifické, že má jistou předehru, poměrně dlouhou, takže takové nulté dějství v uvozovkách velkých. No a všechno se to odehrává tedy na témže místě, vlastně nedaleko továrny nebo v rámci areálu továrny, kde se vyrábějí právě ti Rozum's Universal Robots, takže roboti. No a vlastně ta předehra je 10 let před tím, než se potom odehrává hlavní část toho, řekněme, příběhu nebo ta ostatní dějství. Potom se dostáváme v prvním dějství vlastně do jednoho dnu po 10 letech, druhé dějství je další den po těch 10 letech a potom zase máme malý časový skok a dostáváme se právě do dějství třetího, odkud je tato ukázka. Jak už bylo zmíněno, tak samozřejmě literárním druhem tady tohoto textu je drama, je to divadelní hra, no a nedá se říct ani, že je to vyloženě komedie nebo vyloženě tragédie. Možná ta předehra je taková lehce komická, mohli bychom ji zařadit až tedy do komedie, ale naopak samozřejmě celkové vyznění té hry, nebo zejména druhého dějství, které hodně graduje,
tak je spíše tedy takové pochmurné. Nicméně, jak víme, tak na konci třetího dějství se objeví skřička naděje, že ačkoliv tedy roboti vlastně vyhladili lidstvo, takže přece jenom možná nebude tak zle, protože Alquist zjišťuje, že robotka Helena a její milý Rádius k sobě cítí nějaké emoce, city, lásku, takže vlastně je tam nějaká naděje na nový začátek. Tam, kde je láska, řekněme. Takže to nekončí úplně tragicky. Nicméně je to drama dystopické, to znamená, že je to určitý druh sci-fi v širším slova smyslu, takže se vlastně díváme do budoucnosti. Většinou je sci-fi spojené samozřejmě s vědou, s něčím novým, co právě v tomto smyslu nebo v této hře ohrozilo lidstvo. Takže je to tedy, to je pointa dystopie, zapomněla jsem myšlenku, pardon, pointa dystopie je taková, že ukazuje nějaký svět, jaký by mohl být, ale bylo by to opravdu jako děsivé nebo negativní, takže opak utopie. Takže docela populární žánr pro Karla Čapka, podobně jako například Bílá nemoc a další, ale to už by bylo zase pro sekci literární historický kontext, které se teď nevěnujeme. Druhá část týkající se rozboru uměleckého textu, tak tady samozřejmě nemáme žádného vypravěče ani lirický subjekt, protože je to drama, takže pojďme rovnou k postavám. Jak jsem říkala, tak pochopitelně tato ukázka je tedy monolog Alquista, takže postava je tam pouze jedna. Je to právě ten jediný člověk z té skupinky, která se objevuje v předchozích dějstvích, který přežil útlak robotů, řekněme, no spouru robotů. Nicméně dalšími postavami velice výrazná, hlavní a vlastně jediná, tedy lidská hrdinka ženská, je Helena. Je to velice krásná mladá dívka, která v tom prvním dějství přijíždí, nebo v předehře, pardon, přijíždí právě do té továrny, kde se vyrábí roboti. Zamiluje se do ní nejenom Domin, ředitel té továrny, který si ji vezme za ženu, ale zamilují se do ní i všichni ti ostatní muži, kteří tam tvoří tu partičku, která vlastně má co dočinit s tou továrnou, ať je to Alquist nebo někdo z dalších. No a potom tam samozřejmě máme ty postavy robotů, ne vždycky je úplně hned jasné, jestli se právě najednou jsme se setkali s robotem nebo se skutečným člověkem, takže už jsem tady jmenovala robotku Helenu, to je zhoda jmen. Potom tam je například robot Rádius, již zmiňovaný, a další. Zajímavé je, když jsme zmínili ty postavy, že je docela jasné, že mají nějaká symbolická, nějaké symbolické významy, takže například Helena samozřejmě je symbolem nějaké právě krásy a takové ženy, o kterou je třeba bojovat, jako Helena Trojská. Potom Domin, zase tam slyšíme, že Domin je vlastně pán, ta dominance, takže ředitel té továrny a opravdu chce vlastně ovládat veškerou práci a nemuset pracovat. A tak podobně, nebo například tam je potom Primus, což znamená jako první od Adama, první člověk. A další, ale to už by bylo trošku na okraj. Opět tady máme samozřejmě, co se týká vyprávěcích způsobů a promluv, specifika právě dramatu, takže pojďme se na to podívat. Jak už jsem zmiňovala, tak tady tento úryvek je monologem. Samozřejmě v této hře, tak jako ve většině dramat, převládají spíše dialogy, takže rozhovory dvou nebo více postav. Nicméně tady máme monolog, takže promluvu jedné postavy. Máme tam hned za tím uvedením, že to říká Alquist, to listuje v knize například, nebo potom dále zabuchne, knihu vstane a jde k oknu, ještě otevře a tak dále, tak to jsou vlastně scénické poznámky, takže zase nedílná součást dramatu, kde je řečeno hercům nebo i čtenářům třeba, abyste představili, co zrovna ta postava dělá, jak se tváří a tak podobně. No a tak to bych asi řekla, že je všechno, co se týká tedy této oblasti. No a už vlastně trošinku jsme načali i tu třetí část, což je jazykový rozbor. Takže co například tady máme, tak poznamenala jsem si, že je tady celá řada řečnických otázek samozřejmě, kdy ta postava se ptá sama sebe, neočekává pravděpodobně odpověď na tyto otázky. Takže hned na začátku například nenajdu, nepochopím, nenaučím se řečnické otázky sám k sobě. Potom tady máme hned následně jednak větný ekvivalent, který je tam taky samozřejmě více, to znamená taková jakoby věta, kde ale není sloveso, takže, tak
takže je to vlastně taková falešná věta, větní ekvivalent, takže třeba to ztracená věda a tak dále. Nicméně zároveň je to také věta zvolací, takže těch je tam taky celá řada, vyjadřuje to vlastně takové to právě zoufalství a volání té postavy, která tady má ten monolog, takže ztracená věda, o, že všechno nenapsali a podobně a podobně. Tak je tam celá řada oslovení, samozřejmě Gale, Gale, Hallemeyere, Fabry, Domine. Máme tam i některá citoslovce, zejména tedy to o se nám tam opakuje opravdu hodněkrát. Tak a potom ještě možná tady máme apostrofu. Apostrofa je oslovení něčeho abstraktního nebo někoho, kdo je mimo vlastně ten text, takže odvoláváme se k někomu jakoby dodáli do abstraktna. A já, protože to mám na mobilu, tak to nemám nějak poznačené a nemůžu tu apostrofu teďka najít, takže vy máte schválně domácí úkol, já to namalá asi do popisku, kde ta apostrofa je. Opravdu ji teď nemůžu najít, nevadí. Nicméně ještě poslední, to už je úplně taková zajímavost na okraj. Tady máme takový specifický druh podmětu, který je ve druhém pádě, víme, že podmět je klasicky v prvním pádě, a to je například to není milenců, není lásky, není koho čeho, a zároveň opravdu to lásky a to milenců je podmět, a je to takový obrat, který je už docela archaický, takže určitá archaická forma. No a ještě bych možná řekla, že je tady pro tuto ukázku, pro tento monolog typické opakování, že opravdu hodněkrát se tam opakují ta oslovení, ta citoslovce, ty stejné otázky na začátku, na konci, nenajdu, nepochopím, nenaučím se a tak dále. Tak, uběhlo 10 minut jako voda a jsme na konci, takže tímto ukončuji tento rozbůrek uměleckého textu. Zase opakuji, tak jako minule, nemělo to být nějaké excelentní a plné zajímavosti, ale opravdu základ, naprostý základ, a příště se uvidíme u rozboru prózy. Tak se mějte.